strana 5, plný trojuhelník, cvičení 2, přečteme si zadání. Přečti, spočítej a napiš, utvoř otázku a odpověď. Jsme opět v Matýskově obchodě a jdeme číst, kdo si tam co bude kupovat. Milá Ela má pět korun. Ela kupuje modrého draka. Tak, nejdříve znázorníme, jak má Ela pět korun. Jedna koruna, druhá koruna, třetí koruna, čtvrtá koruna, pátá koruna. Kolik stojí modrý drak? Jednu korunu, ano. Tady to je potvrzeno. Takže jednu korunu dáme paní prodavačce. No a má, už se ptáme. Kolik Ele zůstalo korun? Vypočítáme. Měla pět, dala prodavačce bez jedné koruny. Rovná se. Kolik jí zůstalo? To je tohleto neškrtnuté. Pět bez jedné rovná se čtyři. Takže Ele zůstaly čtyři koruny a podíváme se do její peněženky. Opravdu zde má pět korun. Tuhle tu dává paní prodavačce za modrého draka, a opravdu jí čtyři koruny zůstaly. Bezva. Druhá úloha. Malá Ola má pět korun. Ola kupuje zeleného draka. Kolik ole zůstalo po nákupu? Zjistíme, znázorníme, pět korun. Jedna, dva, tři, čtyři. Pět zelený drak. To je tento trojúhelní, jako už zomročený. Čtyři koruny. Jedna, dva, tři, čtyři paní prodavačce za draka a píšeme příklad, kterým vypočítáme, kolik ole zůstalo korun. Pět. Bez. Škrtáme. 4 rovná se tady ta jedna neškrtnutá koruna. Rovná se jedna pět, bez čtyř rovná se jedna. Takže ole zůstala jedna koruna a podíváme se do její peněženky. Opravdu má pět korun a dáváme paní prodavačce a zůstala nám tady jedna koruna. Třetí úlohu už zkuste sami.